proto jsem z vás takhle dál. Takže ona je ta perfektní a ta dokonalá. Jak já už jsem zmiňoval, dneska vám to řeknu samozřejmě ještě víckrát, já jsem ta krásná, inteligentní, Paloma, ta je ta dlouhá, a slečna, ano, ta je ta dlouhá, přesně tak, a slečna Alexis, to je taky kurva, ale prostě patří nám do souboru, takže prostě samozřejmě taky úžasná, má nádherný nohy, prostě je strašně krásná. Jenom jsem teda jsem strašně ráda, že jsem trošku zmínila tady ty toalety, protože to musíme trošku tady mít nějaký pořádek, že jo. Tady jsou totiž dámské toalety, jo, nejsou nahoře, jsou tady dole, a z jakého je to důvodu? Protože nahoře na dámských toaletách, které jsou normálně, tak my jsme tam samozřejmě šli holky, že jo, vyčůrat se, užíznout se a tak dále. Jenomže na zemi tam prostě byla nějaká bílá skvrna. Tak říkáme, co to je? A Paloma říká, to je normálně sperma. A já říkám, to je mlíko. Paloma říká, ne, ne. Já říkám, fakt, prostě to je mlíko, to nebude sperma. Tak Paloma se jako to podíval a říká, ty vole, to je sperma. Přišla sešla Alisa a říká, uka. No jo, ale někdo z míšku to není. Já bych tady nebyla takhle moc dlouho, protože je mi to kurva horko, ten kožík, sice je tady otec z prcu z výšku, ale není tady nic, jak můžete, není. Jo, ale je mi prostě horko, asi je pravda.